Kamionici, ahoj! Tak jsme tu všichni, dovolte nám, abychom vás tady uvítali na slavnostním rozloučení se s naší olympiádou, která letos byla opravdu plná silných výkonů, hodně velkých silných emocí, a to je důležitý o tom, ten sport je. Je to tak, olympiáda byla dlouhá, vyčerpávající, padlo nespočet olympijských rekordů, věříme, že jste si to užili. Vidíte, že olympijský oheň pořád hoří, ale pomaličku nám vlastně svým způsobem dohořívá. My přesně jsme vám tak přinesli takové krátké ohlédnutí se za tou naší olympiádou a především za těmi výkony, kterých jste dosáhli a které jste nám tady po celou olympiádu předváděli. Co se týče medailí, žlutá země zvládla získat 5 zlatých, 7 stříbrných a 3 bronzové medaile. Shrekoland zvládl získat 8 zlatých, 3 stříbrné a 2 bronzové medaile. Rudérie zvládla získat 3 zlaté, 4 stříbrné a 9 bronzových medailí. A Azursko získalo krásně 4 zlaté, 4 stříbrné a 4 bronzové medaile. A kdo jiný by mohl lépe figurovat v tomto rozloučení než náš krásný králíček Bancek. Kdo se vlastně schovává pod maskou našeho králíčka Banska? Máte někdo nějaké tipy? Cindia. Kdo? Dobře, zvedněte ruce, kdo všechno si myslí, že je tam Cindia? Kdo si myslí, že je tam Drobek? Je tam Román, možná. Další tip, Magda. Já vím, že Román svým novým zezřením teďka trošku mate, ale opravdu je to on. Takže Román Banska na sobě oblečeného nemá. My vám teda řekneme, kdo se v králíčkovi Banskovi celou tu dobu schovává, 10 dní z něho nevylezl. Možná to bude trošku katastrofa, možná bude trošku smrdět, tak nechoďte úplně blízko. Můžeme zavolat nějakou sličnou asistentku, co by nám pomohla sejmout hlavu. A tam běží krásná asistentka. Tak, sličná asistentka se přivítá. Tak je to jasné. Jméno? Magda. Tak, mém okénku má přednost předběhnout. Ale pozor, pozor, co to vidíme? To je? To je Zádobek! Hurá! Je tady! Zadek z... Vítej! Zadek Zádopek se právě vrátil. Na jak dlouhé trase si teda nakonec byl? No, byla to vlastně trasa. Vydýchej se. No, vlastně 40krát uběhnout země kouli. No. No tak to byla trošku prodloužená trať. Pamatujete si, na jak dlouhou trať Zádopek vybíhal? 20 000 kilometrů? 500 kilometrů? A tak 500 kilometrů to si pořádně zaběhl teda. Tak já jsem jim potřeboval dát jakože šanci, protože... Ne, rozumím, ale široko daleko jsi suverénně první, takže ještě jednou zatleskáme Zádobkovi, který vyhrál i jeho poslední závod. Bych poprosil Azursko, aby si převzalo svoji vlajku a stouplo si správní sportovci do zástupu ke své vlajce. Jiné království Mimoňské, poprosím Shrekoland a poprosím Rudéry. Tak, výborně. Máme tu, ještě jednou představíme Azursko. Dobře, tak ještě jednou. Azursko! SKM! Shrekoland! Jo! Rudérie! Co se s tou pochodní musí stát na konci olympiády? Ale předtím, než ji zasneme, ještě bychom poprosili jednoho našeho vzácného hosta, aby řekl s Bohem naší olympiádě, a tím hostem je Dedy Patras. Sportu třikrát nazdar! Tady máme našeho ohníváka a Galilea, který nám oheň přinesl, tak tě poprosím, abys nám ho tady symbolicky zase odnesl na další olympiádu.
za pořadatele letošní olympiády je to, co se týče soutěží a sportu, vše. A teď bychom vás rádi pozvali na olympijskou tržnici, kde můžete si moci využít svých odměn za celou olympiádu a získat chtěné dárečky, masáže, srandu, úpravy kosmetické a co jenom se vašemu srdéčku bude nejvíce zamlouvat. Tak děkujeme! Děkujeme!